takže vlog číslo 1. Jedeme do Žbice dneska. Ne, co je dneska za den? Úterý. Dneska je úterý. Můžeme to vzít vlastně ještě, jak jsme šli ráno. Přes ten most a my jdeme vlastně za tím mostem. Další den pod večer jsme se šoupali 4 hodiny o 1000 výškových metrů z Zermatu na Riffelberg s Matterhornem, který se na večer ukáže v celé své majestátnosti a kráse. Party smoke. Já si dám cigáro, kámo. Ale vole, tady sedne někdo. Dáme si cigáro. Někde to spoučneme. Tady sedne, ne? Hej, tady, tady. Tady, tady. Tady, tady. Podceňovaná váha 23-kilového batohu byla na zádech opravdu poznat. A první výstup se stal obtížnějším, než jsem očekával. Aklimatizační bod? Jo, nemařit, vole. Večer bylo na programu Gastroporno z Ešusu při západu slunce a ubytování v milion hvězdičkovém hotelu za zdí s jednou stěnou proti větru. Noc byla ale krušná. Ono se v letním spacáku do plus 15, když je v noci venku nula, spí, no, tak jak bych to řekl, nespí. Do kouzelného rána z vyhřáté postýlky nás vytáhla ohnivá hora. Úžasný pohled na Matterhorn a ani teplá snídaně nás ale nenechali dlouho zevlovat na místě. Míříme na Gornergrat. Gornergrat je vrchol nacházející se 3 kilometry jižně od Zermatu, na kterém stojí astronomická observatoř a horský hotel ve výšce 3130 metrů nad mořem. Gornergrat leží mezi dvěma ledovci, Gorner Gletscher a Findel Gletscher, a z jeho vrcholu se nabízí panoramatický pohled na více než 24 tisícových vrcholků, jakými jsou především Monte Rosa a Matterhorn. Ledovec je asi 12,5 km dlouhý a 1 až 1,5 km široký. Se svou rozlohou 57 km je po Aleš Gletscheru druhým největším údolním ledovcem v Evropě. Stejně jako téměř všechny ostatní ledovce na celém světě, se v důsledku globálního oteplování ledovce rozpouštějí. Do tmy nám zbývá vyškrábat se na hochtely do 3286 metrů nad mořem a pokochat se výhledama. Pak se stup 10 km k jednomu z nejhezčích jezer, Štelze, kde chceme přenocovat ve stanu.